Přátelé, ahoj, já jsem Václav Otruba, sledujete Vencovu zašívárnu. Máme tady tu pětku a s ní i Richarda Tolknera z kapely Frozen Poppyhead. Čau. Ahoj, čau. Děkuji za pozvání. Hele, ty jsi poměrně mladý muzikant. Kolik jsi říkal, 25 let? 26, no. 26 let. Se to blíží k té 30 a no, se to snažím zabrzdit, ale to nejde. Už jsi stařec, no. Je teda pravda, že Kurt Cobain měl před sebou poslední rok tvoření, no. Už je ta Nevermind na kontě, no. Mě to ještě všechno čeká. Jasně. Hele, ale posloucháš vůbec celý alba, protože to je takový fenomén u mladších posluchačů, že spíš jedou singly a tak? Hele, popravdě, mi se to strašně střídá, to období, kdy poslouchám a kdy neposlouchám, protože já buď poslouchám a netvořím, anebo tvořím a neposlouchám. A jelikož teď poslední dva roky non-stop tvořím jako nové věci, tak nemám vůbec čas nic poslouchat, vždycky jako zachytím jenom nějaké jako trendy, single někde, co někde vyleze, buď na těch sociálních sítích, nebo na Spotify mi tam něco jako plivne. Ale je pravda, že jako ty navrhované písničky, já to nemám rád, to mám radši, když jako si něco objevím sám, úplně blbou náhodou, že se třeba překliknu, že to zní dobře, a říkám, tyhle, to prostě je dobrý, to chci poslouchat a projdu si toho víc a pak mě to chytne a třeba dám šanci tomu albumu. No. Hmm. Ale je pravda, že když už bych jako poslech celý album, tak spíš jako u kapely, kterou znám. Hmm. Že jako málo kdy jako bych našel fakt jako někoho neznámýho a řekl bych si, no není to úplně špatný, tak poslechnu celý album. Jo, ale prostě mě to fakt musí chytit a to musím znát. No. Hmm. A posloucháš to všechno jenom právě ze Spotify a podobně, nebo máš třeba nějaký fyzický nosič doma? Mám fyzický nosiče hlavně v autě, protože mám ještě pořád auto jako na fyzický nosiče, ale pozoruju na sobě, že vlastně tam mám ještě aux jako kabel, který píchnu do mobilu a stejně jdu ze Spotify, no, jasně, takže to jasně. Prostě to strašně jak to vymetlo ty CDčka. No. Což ale ostatně ty hraješ v kapele, jak jsem říkal, a máte ještě nutkání vydávat fyzický nosiče? Máme, protože i přesto, že sami všichni jedeme Spotify, tak prostě nějakým způsobem jsme posedlí tím, že prostě se, když už jako děláš album dva roky, tři roky, tak chceš tu práci jako ještě otisknout do něčeho fyzického, aby ti to přišlo v té krabici. Můžeš si na to šáhnout a mít ten, hlavně ten booklet, což vlastně je takový specifický pro ty CDčka, protože na Spotify vlastně nemáš ten vnitřek s těma textama, s těma obrázkama. To je něco, co prostě ta kapela jako může vyrobit a dá to těm fanouškům jako přidanou hodnotu. Ale a ještě 20 let můžeš lidem dávat dárky k Vánocům. Je pravda, že na těch 20 let ty zásoby by ještě byly asi. No. Ale ještě další zajímavá věc u mladých muzikantů. Pořád preferujete ty CDčka nebo vinily? No, přemýšlíme i nad vinylama, že bychom jako udělali nějaký, jenomže tam je to zase tím, že ta cena je prostě jako mnohem vyšší na výrobu, jako ty náklady jsou mnohem vyšší. Ale já sám třeba nemám na čem ten vinyl přehrát, prostě mi se to jenom líbí, hlavně z toho důvodu, že ten cover je prostě veliký, že prostě ta fotka, kterou na to děláš, nebo i když si to chceš koupit, tak to prostě vypadá hezky a vidíš, co na tom coveru fakt ty umělci chtěli udělat, jo, ale to CDčko je prostě praktičtější, no, vemeš to, strčíš to do kapsy, dáš to někomu někde na akci, jako když chceš někomu jakoby představit svoji kapelu a strčím mu takhle CD, tak je to jednodušší, než mu takhle dát jako obraz kotoučem vevnitř. Já se na to ptám z toho důvodu, já jsem měl jednu zpěvačku, zdravý Maržary, a ty, když jsem se ptal, veš tu novinku vydávat na CDčku, tak se na mě podívala úplně, jak kdybych přišel fakt jako z jeskyně, jako nějaký pravěký člověk. A říkala, ne, na vinylu, CDčku mě ani nenapadlo, jako jo. Takže tohle je další věc, která je docela zajímavá, protože před pár lety, když ta renesance vinylu začala, tak se říkalo, jo, to je jenom pro ty pamětníky a pro ty starý. Nevrací se to. Ne? Ale právě dneska mladí lidi říkají, ne, právě jako vinily, ty jsou vlastně moderní dneska, no. Je to hezčí, no. Je to stylovka to mít, prostě jako pustit si to z toho vinylu, a než jako jenom z toho vinylu. No, hele. Já vím, ale chceš to s tou kapelou mít, ten vinyl, jak si říkal, jak je to praktičtější, to CDčko, ale jednou na tom stánku tam ty vinily mít stejně budete. To jo, to určitě jednou uděláme, jenom spíš, ono, když prostě člověk chce udělat prostě co nejvznící album, dělá na tom dlouho, chce udělat co nejvíc těch klipů, co nejlepší kvalitě, do toho tohle, tak jako ti ten budget pomaličku dochází a říkáš si, a tak jako uděláme radši trička, který tě budou reprezentovat, no, a ty lidi to budou rádi nosit, nebo vyhodíme prostě, já nevím, 80 tisíc za to, aby jsme udělali vinily, a který si koupí prostě za tu cenu, aby se ti to aspoň vrátilo, tak prostě to musíš dát za litr prostě ten vinyl nebo něco takového. Tak to je... Nebo jak mi tady říkala další zpěvačka, no buď vinyl nebo dodávka. Vinyl a dodávka. Přesně tak. Jo, tak jako... Tak to je, no.
Je to tak, že prostě samozřejmě ten budget. A ona i ta doba, jak tě žene právě do těch klipů a do všeho, tak prostě máš za co utrácet. To dřív kapitoly zase jako neměli. A ono, i když se ti podařilo, že prostě odehraješ víc akcí, kde jako dostaneš už pěkný peníze, nebo lepší peníze, nebo že ti vůbec zaplatí teda v tom lepším případě, že? Tak zase jako co potom, jako když už ty peníze jako se ti jako teď jako nabýváš ty kase a teď si říkáš, dobrý, hele, super, je tady tolik a tolik, tak uděláme lepší klip. Jo, takže to není tak, že bys prostě ty peníze přebývaly a mohl si prostě jako, já nevím, si koupit lepší dodávku, ale spíš jako to protočí zase zpátky těm lidem. No, takže, hele, jinými slovy, muzikanti budou většině chudí, jo, protože to neustále investují do té kapely. A možná pak jednou přijde O2 Arena, co mi víme. Snad jo, no, ale jako si budou muzikanti většině chudí a bude to teda platit i na mě, tak radši tenhle rozhovor nebudu pouštět přítelkyně, abych si ještě jako zachoval. Hele, ty seš výjimka, u tebe vidím velkou budoucnost. Tak to jsem rád. Takže se přítelkyně nemusí bát, ta O2 Arena jistá a až budete v O2 Areně, tak doufám, že budu pozvaný do zákulisí aspoň. No to je samozřejmě. Právě. Hele, tak jo, přesuneme se k té top 5. Tak čím začneme? Nemůžu nezmínit kapelu Avenged Sevenfold, protože prostě na mě měla obrovský vliv, i když mě to teď docela štve, protože cokoliv, kdykoliv píšu, tak po nějaké určité době tam na mě vyplave nějaký jejich prvek a já si říkám, tohle tam nechci dávat prostě, ale ono to zní dobře, já to mám rád, ten jejich styl a hlavně teda mluvím o těch dřívějších deskách, kterýma jsem byl ovlivněný, ale když jsem měl teda jednu vybrat, tak jsem se rozhodl pro Waking the Fallen z toho důvodu, že jsem je objevil v nějakých svých 8 letech u bratránka, mu to hrálo jako na počítači, mu tam hrála vlastně písnička Afterlife, tam hrála. A no, myslím, že to byla Afterlife, já tohle si nejsem jistý. Hrál mu tam nějaká písnička s klipem od nich. A bylo to tak dobrý, že jsem si to prostě pak našel doma sám a objevil jsem album Waking the Fallen. A to jsem prostě jel furt dokola. Pak jsem objevil City of Evil a už mě měli. Myslím si, že to asi nemohla být Afterlife, protože Afterlife je vlastně dál z toho alba. Co tam hrálo původně, to už si nepamatuju, jsem moc malej na to, že to bylo určitě něco jiného, ale teda, takže deska Waking the Fallen, protože dlouhý písničky, zajímavý intra, zajímavý outra, zajímavý prvky, výborný bicí, zpěv prostě, který mě taky hrozně bavil, ten jeho chraplák, to je něco, co se málo kde vidí u zpěváka jako metalovýho, který by jako, víš co, je spousta metalových zpěváků, který zpívají chraplákem, ale je to buď strašně uřvaný, a nebo to nemá rozsah. A když už to má rozsah, tak to potom zní tak, že ty hlasy jsou strašně tenký a je to ve hrozných jako výškách. A tohle to je fakt robustní hlas, který zpívá i jako ve vysokých polohách. A to já mám rád, když jsem slyšel prostě, jak ty tóny drží dlouho, jak jsou otevřený a robustní, jak jsem říkal, tyhle, tohle to je prostě dobrý. Mm. Jo, a to, takže to mě prostě bavilo a je těžký se toho jako zbavit. No, teď se snažím už ani moc neposlouchat, jako no, já jsem si to zakázal, aby se to neprojevovalo do té mojí tvorby. A no mě to ani nepřekvapuje, protože já to tam trošku slyším v té tvojí muzice. Já nevím, já taky, až na mě to, teď už je to tak, to je. A když to tam kolikrát neslyším, tak potom jako zpětně si je pustím a říkám si, tyjo, vlastně tohle to jsem něco podobného použil. Jako, neříkám, že by to byla jako snaha jako pěvat. Já rozumím, to, no. Ale tím člověk nasáklý, jak to střebává a všechno, jak to, prostě se to někde projeví. No. Upřímně si umím docela představit, že byste jeli jako turné, jako, že byste byli předkapováno. No to já si taky umím dobře dost představit, už takovýhle představím asi jako 10 let. Tak snad si to Avengers pustí ten rozhovor. Jo, přesně. Hele, takže... Když se budete dívat... Ne, hele, češtěji, jo, ale jo, jako jestli je kapela, u který se vás umí dobře představit, tak je to třeba zrovna tohle, no. No a pak ještě samozřejmě, ty jsem teda nezmínil do těch desek, ale Outer Bridge, protože ty mě nechali taky jako dost. Tam ten styl jako je taky asi trošku cítit, těžkopádnější riff je prostě s těma tvrdýma kytarama, ale melodický zpěv. To mi jako taky jako přijde, že tam prostě trošku cítit je, no. Ale taky mě to štěje, já nemám rád, když je to něčemu podobný, ale to nejde prostě, protože každou hudbu, kterou jsem si kdy slyšel, prostě byla někdy něčemu samotná, no, jako podobná. Nasáváš jako hudbu. Navzájem se to všechno ovlivňuje, no. Takže to bylo tý první desce Waking the Fallen od Avengers. No tak jo, ale přesuneme se k albumu číslo 2. Zmíním Linkin Park and The Minutes to Midnight. Protože když zůstanu u toho jako raného věku, tak jsme byli prostě s našima baráku a oni tam měli takový jako takový Wi-Fi soustavu a já jsem tam objevil CDčko právě tady od Linkinu, tak jsem říkal, nevím jak se tam dostalo, jestli to koupil taťka nebo jestli to od někoho dostal někde, strčil jsem to do toho a tam je myslím nějaký takový intro a to mě moc jako nebralo a pak jsem tam slyšel písničku jako Given Up a jsem říkal, ten riff prostě to je dobrý a teď jak to začalo, já vůbec nevěděl, co se děje jako malý, jsem říkal, jo, je to kytara nebo co to je, protože to takhle jako vrčí a to je dobrý. Teď se to celé jako spustilo, potom intro, jako potom nástupu spustila ta basa a tohle a pak nastoupil ten hlas a já si říkám, no tak to je prostě skvělý a to mě teda hrozně chytlo. A jenom kvůli téhle jediné písničce jsem vlastně přetrpěl
v uvozovkách, protože pro mě to bylo tenkrát utrpení, ty, jako ty měkký věci. Takže mě nebavily jako ty měkčí věci z toho alba. Vždycky jsem si ale poslech a těšil jsem se, až přijde tato písnička. Jako nepřeskakoval jsem jako dneska, že by se dalo swipenout, i když tam bylo jako tlačítko přeskočit. Tak jsem to stejně jako proposlouchal poctivě a těšil jsem se vždycky na ten kus, který mi dělal velkou radost. A tohle album ještě souvisí s mýma začátkama na bicí, že já vlastně od 8 let hraju na bicí. To byl můj úplně jako první nástroj. A tam právě je písnička What I've Done. Tam je takový první složitější rytmus, který jsem se naučil, že vlastně tam hraješ virbel jako do protirytmu. Že vlastně jako... A tady ta levá ruka prostě pro mě dá tý tam jako dřív než na tu třetí nebo první. Tak to bylo pro mě hrozně těžký jako najednou jako tam seknou někdy jako mezi. Tak jsem si říkal, tyjo, co to je teďka, jak se to nauč? No jak jsem furt seděl, učil jsem se to a přišlo mi to jako nenaučitelný a pak třeba během týdne, dvou týdnů jsem to tam jako dostal a říkal jsem si, to není tak těžké, už jsem to hrál jako všeho, furt jsem se jako klepal a tak. Takže proto tahle deska, protože tam měla vliv vlastně i na tu moji hudební, jakoby, na ty moje hudební začátky i z hlediska jako toho muzikanta a nejenom posluchače, no. Takže z toho důvodu. A ty zmiňuješ bicí, hrál jsi někdy nějaký kapele na bubny? Jakoby jo, hrál jsem v takovej zuškovým uskupení, kde jsme hráli jako nějaký to zvířat, hráli jsme tam různý Nějagáš, Dorp a takovýhle věci, ale to bylo fakt jako chvilička, jsem tam byl třeba roka půl, dva a objížděli jsme takový jako různý akcičky, ale nevím, jestli se to dá brát úplně jako hraní v kapele, protože jako jasně, bylo to uskupení nějakých lidí, hráli jsme muziku, ale nebylo to jako, že bych chtěl mít kapelu, kde jsem hrál na bicí a hrál jsem tam, jo. Natáčel jsem si nějakou svoji desku Miloše Doležela ve studiu na Haciendě, tam jsem si hrál jako bicí sám. Teď dělám vlastně, mám hotovou ještě další svoji desku, tam jsem si jaký hrál basu, bicí, kytary, všechno sám, i zpěvě, ale a teď vlastně chystám ještě další, to budu mít taky jako všechno si to nahraju sám. Ale jako, že bych hrál s cizí kapelou jako na bicí, to ne, zvučím občas, nebo zvučím. Když David potřebuje nazvučit bicí na nahrávání, tak mu za to sednu a odťukám mu to, aby si to nastavil všechno, ale s kapelou jsem na bicí jako nikdy nějaký velký koncert neměl. To, takže ty jsi takový Dave Grohl trošičku. No, akorát takovej míň známej. Mnohem míň. Hele, ok, tak jo, přesuneme se k albumu číslo 3. Tak album číslo 3 je od kapely Nonpoint. A je to stejnojmenný album Nonpoint. Je to z toho důvodu, že zase okolo těch 14 let jsem dostal svoji první kytaru. A začal jsem prostě se zajímat o tu melodii taky, protože za těma bicíma to bylo super. Taťka vždycky drtil tu kytaru vedle mě, hráli jsme prostě všechno možný. A mně počas se chyběla ta melodie, já na ty bicí jako nechtěl moc cvičit podle not, ale spíš jako podle YouTube a tak. Říkal jsem si jako dobrý, rytmus paráda, ale já prostě potřebuji melodie, já prostě potřebuji jako si něco vymyslet, něco zahrát nebo nějakou písničku, když se někdo zeptá, zahraj prostě, když přijde prostě teta řekne, nebo prostě já nevím, nějaká kámoška řekne, zahraj mi prostě tady tu písničku, já to zaťukám, tak ona řekne, to bylo ono. Jo, že jsem chtěl tu melodii, jo, takže já jsem začal jako se vyptávat taťky na tu kytaru, on říká, hele, ty seš palička, ty kytarista nebudeš, drž se těch bicích a tohle, já říkám, tak mi aspoň ukáž, jak hráš tohle, protože hrával takový hezký melodie, i mě s tím jako dřív uspával, jak jsem říkal, jak jsi to uspával, pojď mi to, ukaž mi to. Tak mi to začal jako strkat do rukou a ukazoval mi jako, jak se tam co jako mačká a takhle. Mě to bolelo, že jo, neznělo to, takový frustrující to bylo. A nakonec jsem to nějak jako tyhle ty těžké začátky jako překonal. A pak jsem objevil ještě elektrickou kytaru, kterou měl v rohu, tak tu jsem zapojil a teď jsem tam mačkal nesmysly úplný, ale prostě vrčilo to, tak to bylo fajn. A objevil jsem kapelu Nonpoint, která prostě měla takový agresivní prostě projev a prostě ty zpěvy taky naštvaný pěkně, taky ukřičený. Ale jako taky jako zajímavě zprodukovaný ty alba byly. A mě prostě ty věci tak bavily, že jsem se prostě jako první riffy učil tohle z toho, no. Jako nějaký samozřejmě vybrkávačky různý, jako metaliky a tak, ale tohle ty jako takový ty dropnutý kytary, kdy prostě podladíš tu šestistrun kytaru, tu Ečkovou strun do Dčka, tak tam jsem to začal jako podlazovat a objevil jsem C-drop vlastně u nich. Takže a my vlastně většinu věcí hrajeme v C-dropu s kapelou, takže až teď vlastně, právě teď mi došlo, že to je možná díky němu. No ale ty zmiňuješ tátu a táta hraje v nějaký kapele nebo hrál? Hrával v kapele Vektor, s kterou hrávali jako s kámošema a hráli jako, měli vždycky jako plný ty parkety, jo, že prostě ty lidi dělali jak zkažený v té době, když byl malý. Možná na ně chodilo víc lidí než na nás dneska, jako, takže to je jako jaký vtipný. A on ty hudby stav měl už jenom proto, že jeho taťka prostě byl učitel zušky a hrál výborně na harmoniku. A on měl všechen ten repertoár, co hrál jako s kolegou ze Zušky ještě jako z hlavy, ne? Takže on prostě chodil, jezdili po svatbách po celé Evropě a všechno hráli jako z hlavy. A je jako se navzájem doplňovali, jako odbočili z té skladby a prostě byli fakt jako šikovní, že se uměli jako sehrát, jo. A že věděli, co od sebe čekat. A
A, takže to jako v té krvi nějak je, ale musím říct, že mamka tato tvrdou muziku má ráda taky a ta podpora je tam jako stejná z obou stran, nechci jako zmiňovat jenom taťku, jo, že taťka jako větší nadšenec, ale ta podpora jde z obou stran. Takže jsi v tom vyrůstal. Jo, dá se říct, co, jo. Co u vás hrálo? Hele, hráli u nás Whitesnake, hrál David Coverdale, taťkův oblíbený jako človíček. Deep potom, Purple. No jasně, samozřejmě. I Kabáti, dole deska, prostě velký vliv na mě měla, co se týče jako toho, tý rockový muziky, protože to bylo rytmický, bylo to fajn vtipný, ty texty prostě, to mě bavilo, to jako, ať někdo to nemá rád, ty Kabáty, ale prostě já tam mám takový pěkný vztah k tomu jako dětství, takže já jsem hrozný nostalgik, takže co bylo v dětství, to mám rád, ať to bylo cokoliv, jo. Z těch teda pozitivních věcí samozřejmě. A negativní mozek vypustil, je to dobrý. No a jak jich moc neměl k tomu svítí, negativní, naštěstí jsem byl jako to. No takže to, Led Zeppelin samozřejmě, ZZ Top a takovýhle věci, takže to teďka měl rád, samozřejmě Ozzy Osbourne, jo. Mr. Crowley a takovýhle věci. Mr. Crowley, to s ním furt, to slyším furt, jak to tam vždycky teďka zpíval si s tím. Takže ten hudební sluch jako byl od dědy a asi od taťky i mamky, no. To tam. Segra chodila na klavír, takže taky jako taky furt ta hudba, to se tam motala, přicházela, odcházela, vždycky a nikdy mě nenapadlo, že já vlastně budu jednou ten, kdo bude ty CDčka jako dělat a ne jenom poslouchat. No hele, vyrůstal si zkrátka v krásné rodině. Jo, to si tak, prostě žiju. To tak musí být. No tak jo, hele, přesuneme se k albumu číslo, počíná dobře 4? 4. Tak, album číslo 4 bude od Metallica, kterou jsme zmiňovali tak letmo, tak tu nemůžu vynechat z toho důvodu, že já jsem velký příznivce hraní her, já to mám trochu oklikou. Já mám rád počítačové hry, ať si o tom myslí každý, kdo chce, co chce, jestli prostě to žere čas, nežere čas. Pro mě je to způsob kreativního myšlení, budování nějakého postřehu. Díky tomu píšu anglické texty, protože jsem byl neustále vlastně v kontaktu s angličtinou, která mě bavila a vlastně se tam setkáš s těma idiomatickýma frázema, že nejenom takový to hello a tohle, ale prostě takový to, kdy máš něco udělat a nevíš vůbec, kam máš dojít, tak si to musíš vygooglit, přeložit a zjistíš, že tahle fráze znamená tohle. A tu frázi třeba potom objevíš jako v textu. Já říkám stejně, ale jako poupravenou nebo jako podobnou. A u toho hraní her mě bavilo poslouchat muziku. A já jsem hrál vždycky World of Warcraft, náš kytarista Alfred Tomára taky, ale to, když jsem hrál já, tak jsem ještě neznal. A poslouchal jsem u toho jak ty non-pointy, tak jsem u toho poslouchal ještě Metalliku a to album Death Magnetic a ještě k tomu přiřazený EPčko, já to mám furt spojený jako jednu věc, Beyond Magnetic. Jasně. Nedávno jsem se tady bavil s jedním pamětníkem, který říkal, jednoznačně všichni milují nejvíc první čtyři desky Metalliky. A já jsem říkal, ale mladší generace to tak třeba vůbec nemá. Nemám, asi ne. A spíš tohle to taky není, jako je ta nejstarší deska, že jo? To je prostě spíš jedna no, z těch. No právě, že je to jedna z těch, jako pro ty pamětníky už je to úplná novinka. No a mě pořád, to prostě, jo. Já, tam to už je na mě působí až moc staře jako zvukově, já mám radši, když to má trošku jako ještě větší jako drive, když to víc tlačí do těch repráků. Tahle deska prostě ve mně nechala hodně, no prostě to jsem si hrál potom ty riffy z toho. Bubnoval jsem si to, zpíval jsem si to, furt jsem to poslouchal, miloval jsem ty klipy z toho, takže k té hře to strašně mě to bavilo, no já jsem to, nedovedu si představit, že bych tu hru hrál jako bez téhle desky. No to je hrozně zajímavý, no je to zajímavý pohled. No tak jo, my se dostáváme vlastně do finále na pátý album. A když jsme byli, jo promiň, tak to jsem poděl, viď, protože jsem počkej, tak, ne, v pohodě, já se to střihnu. My se dostáváme do finále a na pátý album. Tak poslední album, když už tady zaznívaly ty Sevenfoldy, jako ty sedmičky tady zněly a ještě vlastně to hraní her, tak je tam ještě Seven Dust kapela, protože ty jsem poslouchal jako hned po té Metallice, když dohrála to album Metallica, tak jsem pustil Seven Dust. A to je prostě kapela, která má strašně zajímavého zpěváka tím, že on je jakoby černoch, má dready. Nemyslím, že je zajímavý jenom tím, že je černoch, ale tenkrát to tak na mě působilo, že to byla snad první kapela, kde jsem viděl zpívajícího černocha, který to tam tak jako dával. Jo, a to mě strašně bavilo. A tím jsem si je možná i zapamatoval, jo. Že prostě tou jinakostí ty barvy prostě oproti všem těm kapelám, co jsem kdy poslouchal, že to byly samý běloši, teď najednou prostě chlapík s dreadama a sypal to tam a jsem říkal, tyjo, tohle má dobrý drive, jako to je dobrý. Tak to jsem si teda zamiloval velice rychle. A bubeník s taky zajímavý vokály, jo, že taky málo kde vidíš jako metalovou kapelu, která má bubeníka s dobrýma vokálama, naštvanýma. A kytaristi to samý, no, prostě fakt moc pěkný. A kdybych si měl vybrat album, tak to teda bylo Cold Day Memory. Protože tam co písnička, tak to klenot. A já nejsem schopný asi říct, která písnička je z toho alba nejlepší. Mně se to tak točilo, že já jsem měl rád třeba písničku Ride Insane strašně dlouho, pak The End Is Coming,
pak tam prostě se objevovala písnička jako Karma, která mě dřív nebavila, to jsem vždycky přeskakoval, tak dneska mě to baví, Confession, písnička skvělá, fakt nevím, jsou prostě to album je nadupaný a všem jako z těch alb, co jsem jako tady vyjmenoval, tak tohle doporučuji, ať si všichni prostě poslechnou od začátku do konce a vsadím se, že tam najdou aspoň jednu věc, která je baví prostě. No, tak napište do komentářů, až splníte tento úkol a poslechnete. Písnička Better Place je třeba u nich skvělá, ale ta ani nevím, jestli je z tohohle alba, ty no. Jsem jistý. Ale taky skvělá. Taky je skvělá. Hele, ale a třeba kdyby si měl zmínit jedno album z toho, z těch starých klasik, co vám zaznívali doma, co ti probleskne hlavou? Ty brďo, to je teda teď docela úkol, no, protože já... Vím, že tam teďka měl takový štos jako se CDčkama a na vrchu tam byly vždycky ty Kabáti a ty Linkini. Pak nějaký ty Whitesnake, ale to co bylo za album, ty já vůbec nevím. 87. No, to vůbec nevím, ty jo. Možná kdybych jako přemýšlel díl, tak určitě s něčím přijdu, ale ty takhle jako od boku střelit. Já bych řekl, že možná poradí obal, ale oni mají docela podobný obaly, takže možná. Já myslím, že tam byl, a mi to hrozně splývá, těch desek tam byla fakt jako hromada. A já si myslím, že tam byl jako obličej přímo jako Davea Coverdale. Jo, tak Restless Heart deska. Je to možný, no. 90. let. A nebo to byly ještě... No jo, asi to bude ono. To bude asi ono. No. Hele, a česká scéna, jedno album, který ti proletí hlavou? Maratonika od Dana Barty. Já mám rád prostě tu práci s textem, a když už českou hudbu, tak chytrou českou hudbu. A chytrá česká hudba je spojená prostě s Danem Bartou, to nikdo nevymluví. Ať měl prostě, ať si prošlo, čím chtěl, prostě on ty texty... Já miluji, když někdo pracuje s těma slovama, ať už je to v angličtině nebo v češtině. To prostě, jakým způsobem on jako vyslovuje a ta jeho dikce a tohle prostě, jakým způsobem je... přidechává do těch slov a nechává je nedoštěný nebo významově, jak si to tak jako pluje, že prostě, to já to používám sám jakoby v té angličtině, že prostě jedno slovo pak jako na konci alba zmíním, když tě odkážu úplně na začátek písničky v albu předchozím a pro ty pozornější a jakoby fakt jako ty budoucí, možná i současný jako fakt jako hardcore fanoušky, takže ty si to fakt jako můžou všimnout. A to mně přijde, že ten Dan Barta má úplně všude. No ale když mluvíš takhle o zpěvu, tak jsem si říkal, že se tě budu muset zeptat a já v tvým hlase slyším Muse. Je dám nějaký vliv? Jo, to je možný. Je to možný. To mě to teď jako trklo taky, když jsem nahrával jedno demíčko do našeho nadcházejícího alba. Jsem si říkal, tyjo, tohle trochu jako smrdí Muse. No. Ale nikdy jsem jako neměl je za vzor třeba. Jo? Jako baví mě samozřejmě. Je to výborný zpěvák, baví mě to, mají výborné věci, super show. Ale nikdy jsem jako nehltal jejich alba, nikdy jsem to neprojížděl furt dokola. Je možný, že to je prostě jenom... A je to teda tím pádem náhoda? Že je to náhoda, určitě vlastně. Je to náhoda. To je náhoda. To není nic jako, že bych jako chtěl znít jako on, to vůbec ne. No, ale víš, jako říkal jsem si nějaká lehká inspirace, protože já to určitě cítím docela dost. Já to teď zacítil právě u jednoho songu, který teď jsem nahrával, a tak jsem to se snažil udělat trošku jináč. A teď to budeš mít do hlavy potom. Teď to budu v hlavě a to zůstane. Davidecký Muse, no jo. Někdo to říct musel. Hele, my se dostaneme teda teďka pěkně tím oslým můstkem přímo k tobě. Já musím říct, zpěv je jedna věc, jo. Ale mně se moc líbí, jak jdeš na kytaru. Máš super kytarový solo. Fakt? To mě moc těší, to málo by člověk jako zaslechne, tak to jsem rád. No, máš poměrně dost jako hezký feeling. A mě teda ty kytarový solo přijdou ve vaší kapele, bude to nejlepší. Kapela musí zespat uši, ale... Teď vlastně nevíš, jestli se tě pochválil nebo ne, chápu. Ne, samozřejmě to beru jako kompliment. A každý to má jinak, někoho to nudí. Já dneska to vnímám taky na sobě, že už třeba do té solové desky ty sola tolik nedávám. Jenom tam, kde to fakt jako cítím. Ale dřív jsem to bral tak, že solo je prostě nutná podmínka pro písničku, musí tam být. Ale... To jsem měl z těch Avengerů, že jo, ty mají solo a prostě famozní všude. A může za to Sinister Gates, no, že prostě tam je, že jsem prostě propadl tím kytarovým soulům, že mi to prostě baví, že jsem se to učil ty techniky, že jsem prostě hltal ty jeho rychlý běhy, různý ty arpeggi a různý prostě economy picking, každé ty možné techniky, co jako jsou. A drtil jsem stupnice, já jsem vlastně hrál do svého času jako 12 hodin denně na tu kytaru, já jsem pak střídal. Si říkal, že nemám být prostě, a on se to rýmuje, jakože se ani žraní a hraní. Tohle to jsem měl jako, jsem stál 6 ráno a v půl sedmí jsem končil, jo, s těma pauzama, že to postřítáš, jo, okolo sedmí. A takhle jsem to praktikoval jako několik dnů za sebou a přehrál jsem si ruce díky tomu, protože jsem pak šel na klasiku, jako na klasickou kytaru na konzervatoř.
a přehrál jsem si ruce takovým způsobem, že jsem na té konzervatoři musel i skončit, protože ty šlachy tak bolely, že prostě když si nes hrníček, tak se ti třepala ruka. A takový ostrý bolesti z něčeho nic, když si hrál tuhle ruka v té rychlosti, ti to začalo tuhnout po strašné krátké době. Nějaký legáta, nebylo vůbec jako možný hrát to, až jako teď mám pocit, že se ta ruka jako zlepšila, že můžu nahrávat. Teď jsem byl zase 12 hodin ve studiu, kde jsem nahrával album a jako nahrál jsem třeba prostě 2-3 písničky jako za den. I se solama prostě v pohodě, ta ruka to dává. Až druhý den to třeba cítím jako namožený sval trochu nebo něco vevnitř v tom svalu, jako jak jsem šoukl ty šlachy, ale teď už je to jako lepší samozřejmě, no. Takže jako to, za ty sola můžu Avengedi, to mě hrozně bavilo a jako bohužel tam slyším ten vliv teda taky v těch solech a jo, ty více hlasy a tohle, ale mě to tak baví, že prostě tam to nejde jako je udělat. No, ale hele, ono prostě, ono je solo a solo, někdo třeba hraje dobře jako sola, ale prostě cítí, že to v té hudbě úplně nefunguje, ale ty tam máš hezky zaranžovaný. Mě to strašně baví se s těma solama hrát a aranžovat to a brát to jako něco jako součástí písničky, a ne jako prostě jenom jdu teď machrovat. Mě to baví jako taky tam jsou takové části, že chceš si to jako zkusit a jo, baví tě to, že když tam jsou ty tak to no, prostě vypadá jen. Dobře a teď ty lidi, co nevědějí, ne, jak se hraje na kytaru, tak vždycky, to je hustý. A ty kytaristi říkají, no tohle to umí každý. Jo, a jako jo, baví mě to si s tím hrát, protože prostě, jak jsem říkal, beru to jako součást skladby a mám rád, když to solo zpívá, když je to něco jako druhý zpěv. V podstatě. Takže třeba někdy ti to jako odpoví na ty zpěvy. Máme z písničku Prickly Heart, která je třeba dlouhá hodně na někoho dneska, na ty jako dnešní posluchače s tou krátkou pozorností by to bylo asi jako dlouhý, protože to má asi k 6-7 minutám. Ale tam je právě solo, který si odpovídá na více hlasy zpěv, si odpovídá více hlasy solo. Je to taková konverzace, hrozně si jako takový tenis, takový lehkej pinches spíš než tenis mezi kytarou a zpěvama a to mě prostě strašně baví takovýhle věci jako vytvářet. Ale je pravda, že to je pro hodně specifický publikum a pro jako fajnšmekry, že to není úplně no, pro... Ono totiž, vy působíte docela jako moderně znící kapela, ale máš tam prvky, které právě svádí víc k té klasice a proto ty to říkáš, že to není pro každýho, ale mně přijde, že v takový té šedi, kdy mně přijde, že bylo moderních metalových kapel zní hodně podobně, tak ty tam máš hezký kytarový solo. Nemáš tak agresivní hlas, naopak právě, jak se bavilo o těch Muse, tak ty tam hodíš vlastně až chvílema popový aranže klidně v tom hlasu. Jo. A tu kapelu to podle mě tím trošičku odlišuje. Jo. Já to beru jako dobré. Jako tak to jsem rád, protože já právě si někdy říkám, jako, že to testosteronu nebylo asi moc úplně, že v tom hlase jako to není. Není to prostě naštvaný jako pořádný hlas, jo, ale jako já jsem zpíval chraplákem vlastně ta první deska, to jsem zpíval, jako jsem nevěděl moc, co dělám. Ale ta druhá deska, tam už jsem měl nějakou techniku chrapláku, makal jsem na tom a je to jako hodně jako ta agrese v tom hlase je tam víc, ale jsou tam jemný pasáže, přesně jak říkáš i s tím popem. A teď na té nové desce už chrapák nebude vůbec, jako z mý strany. Jako, hele, takhle jo. Samozřejmě, že budou metaloví fanoušci, co řeknou, no to je metal pro holčičky, že jo? Jo, jasně, jasně. A podobně. Je to vlastně urážka pro tebe, metal pro holčičky? Je to asi jedno, jako já jsem byl vždycky jako hrozný flagmouš a jako mě je úplně šumák, co si o mě lidi myslí. Jako samozřejmě, když si myslí něco dobrýho, tak jsem rád. Když si myslí něco špatného, tak je to v jejich hlavě, ne v mojí. Jo, samozřejmě nikdo není dokonalý, člověk dělá chyby, člověk asi takhle, ty fanoušci mají nějakou představu o svých jako kapelách. Ať už je to jejich idol, ať už je to jejich oblíbená kapela, ať už je to prostě jenom známý, prostě člověk jako ze základky, který najednou má kapelu, tak má vědně nějakou představu, mají prostě svoji a nikdo jiný nemá stejnou. A ty, když tu představu nenaplníš, tak se setkáš prostě s tím, že na tebe začnou jako keci prostě, jo. Ale jako já tohle to beru tak, že s tím, že to je fakt, který jako s tím do toho jdeš, že jo. Takže mě to nepřekvapuje, když se to stane prostě. A ty keci. A já jenom zmíním teď kontext, vy jste byli před kapela Megadeth, což byl asi bylo svůj dosavadní největší úspěch, to že jo. Skvělý, no, ale určitě to znamená i tu odvrácenou stránku, že začaly nějaký keci, co? Jo, jako samozřejmě zvětšila se, že jo, pozornost jako na nás byla přitažená, takže to přitáhlo pozornost i těch fanoušků, těch kapel, který jsme v té soutěži jako porazili, což chápu, že já kdyby byl fanoušek kapely, kterou miluju a ona nevyhrála nějakou soutěž, kterou jsem jim fakt přál, tak jako taky by mě to naštalo, když nepatřím k těm lidem, co jako píšou komenty a hejtujou, já spíš jako chválím, protože vím, že to ty lidi potěší. A hejtovali fakt? Hele jo, objevili se jako spíš, ale ne naš, jako našich platform, jo, na našich profilech, ale spíš na profilech té kapely, jakoby těch ostatních kapel, co jako se s náma jako to, tam o to místo prali, tak tam byli fanoušci, co to je za jako za... Rozumím. Za to, co jako nějaký melodický ukňouraný a tohle, tady to chce nějaký řvaní a tohle, potom prostě chcem tam thrash metal a ne tohle, to.
Já to chápu, ale sám prostě to mám rád, když jsem na koncertě kapela, která prostě je melodická, a pak přijde kapela, která to totálně rozbije a zařve. Hmm. Když bych měl být na koncertě, kde jsou čtyři kapely, které jenom řvou, tak tě to unaví prostě, no. A to prostě nemám. No ale tohle chápu, je. To je nějaká rivalita, vy jste se tam dostali na základě soutěže, ale mě spíš jde o takový ty lidi, kteří chodí, plácají po rameno a říkají, já ti přeju ten úspěch, a když se to dostaví, tak no. No, tak my jsme asi, nevím, co je na tom pravda, já se snažím obklopovat lidma, který jako úspěch přejou, ale říká se, že Češi jsou takový, že prostě ten úspěch nepřejou, nebo neodpouštějí, tak. Nevím, no, asi jako znám situace, kdy se mi to jako potvrdilo, ale znám spousta situací, kdy prostě od lidí, od kterých byste třeba čekal, že to přát nebudou, prostě přijdou a řeknou, hele, prostě bylo to super, jen mějte, sleduju vás dlouho a řeknu prostě si v hlavě, cože ty následuješ dlouho, já myslím, že tebe to vůbec zajímat nebude, jako. Jo, takže. No ale, hele, úspěch, tak jako jo, dostali jste se před ty Megadeth, je to zážitek obrovský. A jak moc ale je to vlastně velký krok pro tu kapelu? Cítíš, že to něco přineslo, kromě toho samotného zážitku, nebo prostě se jede dál ve starých kolejích? Jako tam to přineslo hrozně moc věcí, jo. Ono, vyzkoušíš si hrát na obřím pódiu a komunikovat s obřím publikem. Ono se to nezdá, ale prostě ty, když seš v tom publiku a koukáš na tu kapelu, tak ty necítíš tlak. Ale když seš tam jako kapela a koukáš na to publikum, tak ten tlak cítíš, i když jako ty lidi jsou pod tím v pohodě. Jo. Máš prostě nějaký, tady uvnitř jako v hlavě tam existuje nějaká představa o tom, že ty lidi něco chtějí vědět, jo, vidět. A ta představa je asi pravdivá, když tam šli. A ty chceš naplnit nebo předčít ty očekávání a dát tam za sebe maximum. No a ty řešíš takový ty věci, jako že tyjo, nesmím mít moc jako unavený hlas, třeba musím se pořádně vyspat, musím si rozehrát na tu kytaru, aby mi to prostě dobře hrálo, aby mi to klouzalo ty prostě tak, jak má, nesmí se nic podělat technického, musím se dobře najíst, protože když se blbě najím, tak prostě ten hlas nebude potom jako dělat to, co chci, aby dělal. Když se najím moc pozdě, tak to začne krkat, nebo se mi začne skapávat hlen, protože využívám hodně jako nosních jako těch rezonátů jako ke zpěvu. A těch faktur je jako miliarda, který musíš řešit a jako nesesypat se z toho. Jo. Ono se to řekne jako jeden koncert, ale já jsem takový, že si, na jednu stranu jsem flegma už na spoustu věcí, ale na spoustu věcí jako umím i hrotit, jakože i zbytečně. A tohle je právě jedna věc jako s tou kapelou, že chceš, aby to bylo tip-top, tak prostě hraješ po těch detailech a furt jako říkáš, tyjo, mám setlist tamhle, mám tohle, jak vypadá, má tohle, co tohle, voním, i navonil jsem se, jo, musím se zaposilovat, ať napumpuju se trochu, ať nažneš tu krev, jo. A teď jako totální chaotik jako na place, ale to tam nechceš mít takovýhle lidi. Ale zase na druhou stranu, jestli jsi se navonil, to asi na ty lidi nemá žádný vliv. Ale má, protože má sekundární, protože pokud já cítím, že jako cítím, jako, že nesmrdím, jo. A cítím jako vňavku, tak mi to dodá trošku jako i to zdravý sebevědomí a to pak předneseš na ty lidi v podobě jako těch písniček. Jo. Fakt je tam bambilion jako věcí, které v hlavě řeším. To a, takže tohle to jako zvládnu, to byl jako jeden aspekt. A taky jsme poprvé vyzkoušeli jako vysílačky na pódiu, jako kytarový. A hlavně jsme díky tomu i koupili, takže technické jako vybavení se zase posunulo dál, nějaký zvukařské věci řešit, jako komunikace s tím publikem, jako co říkat, aby to jako bylo, aby to působilo víc jako profi, nebo líp a zároveň lištějiš. A hlavně jako zkoušet non-stop. Líbilo se ti na takovýhle scéně? Je to letový se někdo říká, já jsem radši jako pro klubovky. Já si myslím, že ty kluboví muzikanti to říkají většinou, protože už mají ty veliký věci odjetý. Nebo stalo se mi, že většina kapel, co jako hrajou ty veliký koncerty, který jsem někdy jako viděl v rozhovoru, tak říkali, že mají radši ty klubovky, protože jsou blíž těm lidem. Což chápu, když jsou už zvyklí jenom na ty bariéry a tohleto, že tam přímej, nebo ta proximita k tomu publiku je najednou příjemná, ale my zase ty klubovky máme jenom, takže když se pak stane něco takového, tak si říkáš, tohle chci každý den prostě a větší a víc a prostě to bylo fakt dobrý, jako vidět ty davy, to je super. Já jsem chtěl dodat, že to možná taky říkají muzikanti, co vlastně, ale nikdy nic jiného než klubovku nezažili. Jako jasně, že jako taková, jako, že si přihřel políčičku. Potkali jste se s Megadeth přímo? Jo, potkali jsme se s nima vlastně, oni tam měli nějaký podpisovky a takhle. Ale my jsme nevěděli, jestli se s nimi potkáme, ale já jsem v to tajně jako doufal, že třeba uděláme fotku nebo něco. A seděli jsme jako v šatně, něco jsme tam jedli a strčil tam jako takový plešovou strčil hlavu jako do toho do šatny a říká anglicky, jestli jako může za náma přijít Dave Mustaine. Jako, jestli může přijít, no jasně prostě. Uvidíme možná. Se poradíme. No a to, takže byli totiž nějaký bodyguard. A my jsme řekli, že, jako, že určitě přijde, no on přišel ještě i s pasákem a přišli tam a teď mi jako, že ho z toho vyjevený, jak jsme se jako podali ruce, pozdravili se, usmívali, že jo, prostě jako
To jsi se smál, když jsi nechtěl. A strašně mě překvapilo, jak je to vřelej chlapík. Já jsem si říkal, že bude jako mrzutej, protože jsem čet nějaký články, že je to protivá. No, tohle. No, ale vůbec. Teda jako strašně lidský, příjemný chlapík, který nám podal ruku, hrozně jako dlouho ti držel, když jsi jako s tobou. Jako byl fakt strašně jako takový vřelej. To málo kde vidíš. A říkal nám, že to poslouchal on sám, ty kapely. Což mě překvapilo, myslím, že to prostě jako nevíš, jak to funguje. Nám standard Rubáš jakoby říkal taky, že prostě to vybírali oni, ale nevíš, jako jestli to udělal jejich manažer, šáhl do klobouku, tak třeba ty. A on říkal, že si to proposlouchal celý a řekl, že vybral nás z toho důvodu, že neřvem, že zpíváme a že je to melodický, že ho to baví, že to je zajímavě vystavený. A z toho důvodu nás tam teda dal a že to poslal klukům, že tyhle, že jako, že tyhle berem a že kluci jo, OK. Třeba nám taky jako zalhal. Třeba to udělal manažer, řekl to jenom, aby se nám dobře hrálo, nevím, ale každopádně to řekl a já budu věřit tomu, že to tak bylo, protože je to hezčí verze. A ten Dave přišel teda před vaším hraním? Před naším hraním, no. Asi tak, já nevím, třeba ještě hodinu a půl do našeho hraní, my jsme tam měli času celkem dost. No, ale jako, je to nadstandard, jo, protože často se vůbec nesetkají s těma kapelama, které jo, před kapelou. Jo, jako chvíli jsme se i bavili o tom, dal nám dokonce jako kontakt na jejich tour manažera, takže jsme, jako, jsme si psali jako hezký Vánoce a takhle, že ještě co vydám, jak jim to pošlem. A třeba se někdy něco znova podaří, něco jako se teď podařilo Stellaris, s nima jet jako nějaký, nějakou šňůru, nebo zopakovat tady koncert v Čechách, nevím, třeba z toho nebude nic, ale ten kontakt máme a je to fajn. A jak říkám, to potkání bylo strašně příjemný, něco na co jako nezapomeneš, ale jak jsme z toho byli tak vyplesklí, tak jsme byli tak blbí, že jsme si tu fotku neudělali. Yeah, tak jsme jim aspoň, pardon, aspoň jsme jim dali jako trička, i tomu tour manažerovi jsme dali trička naše, aby měli aspoň jako oni nějakou památku taky na partu zmrzlých Makovic. Jinak Stellaris myslím, že měli jeden koncert. Ne šňůru. Já myslím, že jeli toho víc. Oni jedou samostatnou šňůru. Aha, tak jo. To asi jsem to nějak motal. A Bukurešti, no. Doufám, Nikol, že to byl jenom jeden koncert, že nekecá. Gratulujeme. No, gratulujeme, protože to samozřejmě obrovský úspěch. Pozdravujte Dejva. Že chceme fotku s ním. Jo, je to rád, že je tu fotku. Pošle selfiečko. No, ale jako jo, tak ten Megadeth samozřejmě je velká věc, ale musí se na tom pracovat systematicky, viď? Jo, je to dlouhá trnitá cesta a když jako spočítáš, kolik, nejde počítat, ale jako jen také se plus minus podíváš, kolik jako muziky vychází každou hodinu na Spotify, každou minutu možná. A ty tohle to všechno máš jako probourat k tomu, aby si fakt jako našel, aby si tě někdo našel a uložil si tě do playlistu a fakt si tě tam nechal. Takže když tě k poslechu třeba nemáš jako 100 tisíce, tak už jenom to, že fakt jako jsou lidi, kteří si jako, mě to hrozně jako nelichotí, jako ne, samozřejmě taky, ale těší, to je to slovo. Hrozně mě to dělá jako šťastným, když vidím, že prostě někdo si najde ten čas místo toho, aby poslouchal prostě ty Ačkový tituly těch kapel. I ty Bčkový tituly těch kapel, i ty Cčkový a Dčkový. A najde si prostě naší kapelu, kterou má v tom playlistu a poslouchají pravidelně. To je prostě jako strašně jako pěkný a je to super. Máte takhle odezvu ze světa nebo hlavně z Čech? Hele, i ze světa máme několik komentářů vlastně pod klipama, že se jim to hrozně líbí a že tam zase oceňují víc ty texty, což je jako je zase, to mě baví, protože já ty texty mám, já to měl dřív, takže 80% je text a zbytek hudba. A teď už jako samozřejmě ty texty furt jako promakávám, ale je jasný, že posluchači se hudbu a ne text primárně. Jo, hlavně melodie zpěvu, prostě je to, co lidem utkne v hlavě a rytmus nějaký. A takže jako na ty texty oni reagují dobře, že tam jako oni chytnou ten význam. Spousta Čechů taky, teď je to lepší prostě, protože ty mladí lidi už umí nějak vždycky líp, než prostě, kdy já budu umět. Ale vím, že prostě generace typu mých rodičů prostě jako a o čem je tahle písnička, o čem zpívá, to slyším tam nějaký jako fuck you nebo tohle, říkám ne, hele, to je jiný slovo, zní to podobně, jo, že ty se třeba jako nechytají úplně, nějaký názvy dají, ale jako o čem to je, jaký hlubší jsou děti vůbec. A tyhle ty lidi jo, reagují na to pěkně. V zahraničí to bylo super, když jsme hráli v Německu, tak super odezvy, máme tam nějaký fanoušky, který, když jsme se tam vrátili, tak přišli znova na koncert v jiném místě. Takže jako mě těší, že jedním koncertem jsme si udělali, jakoby, jestli se dá říct, stálý fanoušky. A vydáš ty reakce na Instagramech, na těch sockách. A takže jako jo, ale samozřejmě tím, že jsme v Čechách, jak je pořád jako ta odezva je víc jako z větší části procentuálně jako česká, no. Ale jako na to zahraničí cílíme, chceme hrát všude, kde budou lidi. No, na to zahraničí ještě jedna důležitá věc, na kterou jsem se chtěl zeptat, protože, jestli jsem dobře pochopil, ty jsi byl teda v Americe studovat zpěv? Jo, byl jsem tam měsíc, jsem byl v Americe, vlastně
Ron Anderson je jméno, který vlastně zná úplně každý v Americe, kdo se chtěl zabývat zpěvem a myslel to vážně. Včetně prostě lidí jako je Pink, která u něj byla, právě to Meta Shadow ze Sevenfoldu, Milesa Kennedyho z Letterbridge, Ozzyho Osborna, prostě Avril Lavigne, všechny tyhle ty velký jména, který znáš, tak ho znají. A většina z nich u něj i byla, studovala s ním. A Ron Anderson vlastně připravoval i lidi na American Idol. A je to prostě, když měl někdo nějaký problém s hlasem, okamžitě se volal jemu. Když měl, potřeboval se prostě naučit zpívat, Tom Cruise jel za ním. Jo. A já jsem prostě tohle člověka objevil, takže jsem se prostě říkal, ty tak zní dobře, ty lidi, který já poslouchám, jako to se naučili sami, nebo kdo je učil. Tak jsem se na to podíval a říkám, Ron Anderson. A teď se tam objevovaly všechny ty jména, který jsem poslouchal. Jsem říkal, tak proto zpívají dobře, že jo, protože měli, nejenom, ale měli ten mentoring. No a jakož jsem miloval chraplák Shadowsa, mám ho rád, tak jsem si říkal, to bych chtěl taky, tak já mu asi to tajemství, on mi prostě řekne, jak to dělá. A rozhodl jsem se teda, že nějak zkontaktuju a on samozřejmě Ron Anderson už je bohužel po smrti a on to dělali to video ještě s doktorem Filipem Perezem a ten je hrozně fajn, to je prostě strašně fajn chlapík a ten se mi ozval hrozně rychle, prostě já jsem mu napsal přes nějaký formulář, který jsem ještě vyplnil, blbě jsem tam zapomněl dát číslo, protože to byl nepovinný údaj, pak mi přišel mail, že pokud mě vyberou, tak mi budou volat na mobil. Aha. Tak jsem říkal, tyjo, já tam nedal to číslo, tak jsem mu psal na Instagram, a on se, nebo někam jsem mu napsal, on se mi během jako 6 hodin ozval, příští týden máme hodinu online. Jsem říkal, tak jo. No a na druhé hodině mi řekl, že v podstatě, když mi vysvětlal nějakou techniku, samozřejmě všechno špatně, že jo. Chraplák nebude, mi řekl, že prostě Shadows je jakoby jeden z těch míň ukázněných zpěváků a že si to dělá po svém, což je mimochodem slyšet na poslední desce, kde už je prostě vyřvaný. I byť jsou to jako dobře udělaný songy, tak prostě ta síla toho hlasu tam není. Takže ten mě jako celý rozebral jenom tím, že jsem musel přijmout, že chraplák nebude. A že když už do něčeho takového velkého jdeš, tak jako nechceš vycouvat jenom kvůli jako maličkosti, jako že tvoje ego nekousne, že metalový zpěvák nebude mít chraplák. Takže jsem si říkal, ne hele, myslím to vážně, tak chci to někam dotáhnout, tak prostě nech si poradit. Tak jsem to jako dlouho vstřebával a nakonec úplně, teď jsem s tím v pohodě, jsem za to rád. A on mi řekl to, no, že když jsme tam probírali jednu techniku, kterou přes ten online prostě jde těžko, jako, to my jsme tam řešili jako fakt jako detaily, různý frekvence a takhle napojení na klavír a to přes ten online úplně nešlo. A on mi řekl, hele, přejď ze mnou na Floridu a já ti to tady ukážu. No, tak jsem z toho jako opařený, no a nakonec se to dalo dokupy. Letěl jsem za ním a i tam na místě se samozřejmě zjistil, že ty cvičení jsem dělal třeba některý blbě a úplně jsme tam to překopali, jelo se tam 4 hodiny denně jako s ním a byl to jako asi nejlepší zážitek a nejlepší zároveň dovolená trochu, jako co jsme mohli mít, protože ve zbývajících čase, když on nemohl nebo už ten hlas byl unavený, tak jsme prostě se jeli podívat na Miami Beach, jo, nebo něco takového, což prostě nemáš možnost vidět každý den. Jo. Musím říct, že to bylo jako skvělý zážitek, ze kterého čerpám do dneška. Vlastně furt je co se učit, neustále si přehrávám furt jako to, co mi řekl a snažím se cvičit 2 hodiny, ne denně, protože to nejde kvůli času, kvůli práci, musím taky skládat ty písničky, nahrávat, ale kdy to jde, tak prostě 2-3 hodiny prostě se snažím prostě pořád makat. No. No ale když tě poslouchám, tak mi přijde, že to myslíš docela vážně se svou kariérou. Jo, hele, já prostě nežiju ničím jiným. A že prostě jenom řeším přítelkyně a hudbu, jako nic víc mě nezajímá, samozřejmě práce, ale jako mám super práci, jsem na tužce, učím děti, je to krásná práce, nejlepší, jako jsem si proto, aby si mohl dělat svůj sen, jako mohl najít, protože máš prázdniny, máš spoustu volného času, seš neustále v hudbě, sám se něco jako dozvíš, protože abys ty děti mohl učit, musíš něco umět. A kolikrát přijde otázka, když si říkáš, že ty jo, to si dostudu do příště, a možná zahraješ to jako, no teď dělat nebudem, to ti řeknu příště, to ještě moc to. Jo, ale takže jako ti to neustále nutí se vzdělávat a to pak zase aplikuješ na tu svoji tvorbu. Takže já kdybych nemohl dělat hudbu, já bych jako asi mě by jako hrávlo. Vlastně můj taťka má úspěšnou stavební firmu a já jsem mám vystudovanou stavařinu, takže já kdybych chtěl mít jako pěknou práci za hezký peníze, tak bych to neměl zase tak těžký. Jo, v podstatě v tomhletom to mám hrozně jako jednoduchý oproti jiným lidem, to jsem jako rozmazlený, jsme zmetek v tomhletom. A vím to o sobě a vadí mi to a snažím se z toho teda vytřískat jako aspoň maximum, jako řekl, že makám, ale řekl jsem prostě ne, já prostě nechci se zabít v nějaké stavební firmě, co může dělat kdokoliv jiný, jakýkoliv jiný stavař, když já miluji hudbu prostě. Takže jsem šel radši tou těžší, složitější cestou a dělám prostě muziku, no a jsem šťastný na druhou stranu.
Hele, to je hezký, já ti fakt fandím. Jsem zvědavý, potkáme se zase někdy v budoucnu. No, já doufám. Uvidíme, jestli se posuneš někam dál, ale já ti fandím, takže doufám, že jste někam vyvine, no. No hele, já ti moc děkuju. No já moc děkuju. Děkujeme vám, že jste se dívali. Určitě napište do komentářů, jak se vám líbila tahle top 5 a jestli znáte kapelu Frozen Poupihead. Tak jo, mějte se hezky. Čau. Ahoj, čau.